Čau, tady Penguinek.cz a jsme tam, kde jsme skončili a jdeme udělat misi pro Spikea. No, promluv se Spikem. Tak už jsme tady. Tak a promluvíme si se Spikem. Čau Spike. Shit, is he okay? Tak si vezmeme věci. Taky. Tak, to je nový přeživší bod. Tak, co si vezmeme? Baťušťkář nebo posilováč. Já bych dal toto. Ohlas setkání s lídrem věže GR. Crane here. Report. I'm about to have a meeting with the tower's leader. Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately. Tak jo. Za chvíli budeme mít i nový bod parkouru. Tak já to tady trochu zkusím poskákat. Yes. Tak. A dáme zápasnický chvat. Nebo skluz, tak dáme skluz. Tak, jdeme se ještě podívat tady semko. A já jsem mám jít, dobře. Tady a zvednout si věci. Tak, díky. Tak a jdeme do věže. Spojí se s Birkenama ve věži. Tak. Co přeskočíme? There's something else. He took up. Yeah. Look, what do you need me to do, Lena? Tak, dobrý, vezmeme si tady. The wood must still have a lot of things in that pawn shop of his. Yeah, probably a bit of everything, really. Sure could use some of that stuff now. Hey, do you have spare keys for... Something's going on in there. The door's locked from inside. Good job out there, 31. I mean Crane, right? Je to tenhle týpek úplně jako... Nebude asi kamarád. Tak ještě tady pobereme ty vykřičníky. Tak kam? Okay. Jo, tak dneska budeme dělat tady ty vedlejší úkoly asi. A, yes, tak. But here? You in here? Help me! Jo, tady. Tell me what's wrong. A, můžeme to tady prohledat. Vyzvedně flašný. OK. What you took? It's first. Yeah, people can then tell me. Okay, I'll get done. Dobře. Tak. What happened? Did you kill him? Si promluvím tady s tím. Look, he's not turning, but he needs a I doctor. need to get my wife and kids somewhere safe. If he needs a doctor, you should get the doctor. Pistolník. Řeplně tady děláme tady ty. A teď ne, jestli mám jít nahoru nebo dolů. No, dobře, dolů. Je ještě sama. Sick bay. Ok, tak tady to. I'll have a talk with Yusuf. Dobře. Promluv si s Rufusem. Jusufem. Promluv si s Jusufem.
No, dobře. Ten je úplně nahoře, jo. Je to ten. No. To jsi ty? Yes. Yusuf. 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 Which guys? Tak. Prověř lékárnu. Dobře, dobře. Mám jít úplně dolů. Výtahem. Dobře, dobře. Tak jo. Prověř lékárnu. Já bych šel tudy, že tady myslím, že bude jedna dobrá lokace, kde jsou, kde je hodně věcí. Myslím, že to je tady. Go ahead. Kde to nevíme jistě. Yes. Yeah, I'll bet. Let's be here. Tak jo, tady by to mělo být. Dobrý. Je, tady to je. Alright, understood. Tady to vyberu ještě. To kafe, nice. Dobrý. A tady to je. Jo, to mám asi přes tady ty lampy. OK. Yes. Dobrý. Tak, tady je nějaká vlaječka. Jo, a tady je strašně moc věcí. To se jako na začátek docela jako hodí, no. Tady jít sem do tady toho baráku. Tady si nabrat věci. Ještě bych chtěl jít na jedno místo a tam je super blueprint na jednu zbraň. A ta je hodně dobrá. Takže tam bych taky šel. Tady to poberu. Yes, baterie. Elektronika. Dobrý, můžeme ještě dát tady to okvěčko a tady se všechny věci objeví. Dobrá skříň. Tak, ještě dolů tady. Jo, tady. Toto. Yes, nice. Dobře, a tohle? Yes. Dobrý, a tady to otevřem. Tak, jo, tady ještě toto. Ok, tak to lockpickne. Tak. Yes, yes. Nice. Jedna jenom. Vadí. Tak, a ještě bych mi našel na teď ten safe house. Tam vlastně za věci. OK. Wow. Klídek. Jo, tady to jsou nejhorší zombíci. Tyhle to jsou úplně... To... Jsou odolní. No, teď už nejsi takový frajer. No, to možná... Kolik chce?
Dobrý. OK. Já nevím, co tady mám z něho dělat. Těch tady je tolik. Vlastně abych si mohl vylepšit tu zbraň. Vylepšení zbraně, bez zbraně. Ok, teď dáme toto a vylepšit F6, yes. Tak. A já toho moc nemám. Aha. Tak nic no. Tak a... vyrobit. Co tam jako vyrobit? A takhle. Dobrý. Tak jo. Mám to o trošku lepší, ale pochybuji, že mi to nějak jako pomůže. Tu kukosa jsem ho odpálil. Nice. Jo, tak možná mi to pomůže, tak jo. Co tady máme? Omráčení kopem, jest, to by byl vícenásobný bod. Za mě se vracíme zbraněmi až na 3 nepřátele. Máme toto. Tvůj kop má 10% šanci na omráčení nepřítele. Omráčení nepřátele se zabíjejí daleko s nás. Provedeš stiskem E. Dobře. Yes, už je mrtvý. Dobrý, tak. A jdeme tady na ten safe house. Tady musíme zavřít tu bránu. Zabít všechny zombíčky. Co se stalo? A ještě musíme nahodit pojistky. Kdyby se mi ten boční kop. Tak pojďte. Co se děje? Přijdeme ještě nahodit pojistky. Yes. Tak jo. Tak, 1000 pointů, dobrý. Tak a máme tady teď save house. Dobrý, abych šel prověřit tu lékárnu. Tak už jsme tady. Jo, a tady jsou děti. Lidi. Yes. Okay. What can I do for you, my friend? Yeah, I hear you're selling antizin. I'm shutting. And you're fucking dead. You got a visitor. Najhorší, že oni tady ti hází furt ty věci nějaký. Pojď. Ještě 3, dobře. A jo, ještě tamhle nahoře jeden, tak jo. Tady 4. Dobře, 3. Tak. Musíme nějak dostat na zem.
Že oni tady se docela brání. This is it for you. Oni tam nebyli zrovna. Jsem čekal, že tam bude aspoň ten jeden. Tady nemám nějaký, nemám. Tady vyplácám všechny ty lékárničky. Co to bylo? Boris furt žil? Jest lékárnička, pojď. To jak to, že dávají takový damage? Ty první smrt? Tak jo. Ještě jednou. Proč jsem tady? Jako ještě, že to není tak daleko, jako tady. Tady je docela blízko. Tady už jenom přeskočím ten strom a už to tady je. Hop! A tak to nepřeskočím. Vadí. Hop. Tak. A pojď. Pojď. Okay. Nice. Tak a ještě tohle. Nice. Nice. Dobrý, konečně. Lena, it's Crane. Yes. You can tell Brecken that counterfeit lab's out of business. Good work, Crane. That's a big relief. Are you alright? I'm fine, but Yusuf tipped him off that I was coming. Nice, sušenky. I was afraid of that. A já mám plno. Brecken was going to lock him up, but he'd already slipped out. Now, if he comes back, I'm gonna have a word with him. Not if Bahir gets to him first. Tak jo. Dobrý. Tak tady bych zase něco polootil. Tak. Tady je Gaza. Jako mohli bychom jít pro ten blueprint. Bych měl nějakou dobrou zbraň. Že jako tohle je dobré, tady ten hasák je dobrý, jo, ale vzal bych si něco lepšího. Takže já myslím, že to je tady, tady. Tam bychom ještě mohli cestou obsadit nějaký ty safe housey. Třeba tady ten, co je přede mnou. Yes. Tak jo, tady to přeparkuju. Dobrý, a tady to. Jo, tady jsou tyhle dva.
S. Dobrý. Tak, sem. Tady jsou ještě dva. Dobře. Odskočím si nahoru. Yes. Dobrý, zase klídek, jo. Tak jo. Polutujeme. Tak dáme tady pojistky. Tak, dobrý. A máme nový bod. Yes. Máme nový bod. Dovednosti. Tohle. Živelné vrací hvězdice. Obchodování. Zlepší se v handrkování o cenu. Snižuje ceny v obchodech o 10%. Taková do těch obchodů moc nechodím. Zjistí, jak používat rostliny k výrobě posilovačů, které ti umožňují bojovat bez únavy. Lépe vidět ve tmě nebo si vyvinout vyšší odolnost vůči útoku. Abych vzal si toto vrací hvězdice. Tak jo. Za chvíli budeme i mít útok, fajtění prostě na další úrovni, na dalším levelu. Tak. To je vlastně ten airdrop. Bude tam furt ten airdrop. Můžu se tam dostat. Kudy? Asi? Yes. Tak, tady okno. Yes. Dobrý den. Fucking hell. Hope I don't end up like this poor bastard. Dobře. Tak, jo, je tady airdrop, ale nejde otevřít. Je to... No, tak dobrý. Ale nejde to otevřít. Jdeme tam. Jestli si přesně hodí ten slide. Yes. Teď bych měl něco dostat. Yes. Křížák. Dobrý. A tady už to je. Tady musím... Tady přes tu ventilaci naskočit. Vyskoč. Yes. Tak. A teď musíme mířit někam takhle sem do té výšky. A takhle tam skočit. A jsem byl špatně. Yes. Tak hop. Yes. Tak sem. Tudy. Yes. No, asi tudy, no. A jsem... O, nejsem ještě nahoře. A teď jsem nahoře. Tak. A teď, když jste tady nahoře, tak tady je ta bouda a tady jsou krabice a tady přeskočíte a tady je modrá krabice. A teď do toho musíte kopat nějakou dobu a on bude říkat nějaký hlášky. A pak tam budete mít ten blueprint. Ah, shit. Yes, už to říká. Okay, it's done. Yes. Fuck. Tak. Dobrý, a teď tady máte... Je to tady, jo, tady. A potřebujete jako toho dost, no. Ještě 3 alkoholy a 8 těch kovových dílů. Dobrý, tak jdu dolů. Hop. No, to jsem úplně nechtěl, než jsem dopadl.
Jo, já si myslím, že se tam zachytím, a nezachytím. Teď to přeskočíme. Tak a potřebujeme trochu jako víc lootovat. Bez teď chci trochu na expedici. Padla. S. Tady hodím to. Tak, ještě kousek. Jako tady to? To je asi lepší jak jako parkourovat někde. No. Pojď to ještě. Ještě kousek. Nice. Tak a ještě kousek, ještě kousek. Nice. Tak. Vzal bych... Já tohle se nám bude hodit. Protože budeme moc odhazovat. Dáme out. S. Dobrý, ještě. Tak pojď. Pojď. Yes. Tak. Pojďte. Yes, nice. Oba. Tak jo, trochu tady prohledáme S, alkohol. Nice, dobrá. Jo, houževnatost, teď bude tvé tělo čím dál no to je jedno. Vydrží větší rány. Kontaktní hod. A bych za toto. Tak. Pohledáme tady a půjdeme tamhle na ten safe house. Tamhle. Tak jo. A za chubé noc už. Takže by to chtělo rychle. Tak jo. Ahoj. Tak, běž dolů. Yes. Wow. Dobrý. Tohle zapnu, ale ještě potřebujeme zabít ty dva tady. Yes. Dobrý. Tak máme safe house a tady dole myslím, jo, tady byla garáž. A tady by v těch garážích mohly být nějaký zajímavé věci. Nevypadá to tak. Ty jsi dobrý, no. Yes, řepíčky. Jestli se mě teď jsou úplně k ničemu, ale to nevadí. Kolik ještě potřebuji toho? Ještě jedno a 8 těch. Dobře.
Počkej, je to? Yes, to je ta policejní dodávka, to je dobrá, že tam může být zbraň. Dobrá, tady tohle vidím. Pojďte. Přistupte blíže. Skoro. Pojď. Tofa. Dobrý, se dám lékárničku. Dobrý, tady to bude trochu na díl. Protože tady je hodně. Tak to oprav už. Dobrý. Bum. Tak, hop. Bum. Hop. Tak, pojď. A bum. Dobrý. Tak, tyhle bych mohl otevřít. Tak, tady někde i... Aha. Kde to bylo? S. Skoro. Kurš. Musím si vyrobit to tam. Tak jo. Ještě kousek, pojď. Dobrý. Tak co tady máme? Bojovník v kleci. Dobře. Dobrý, já bych teď šel. No, nedá se tam teleportovat? Já teď nevím. Asi ne. Ne. Škoda. Co je tohle? Dobrý. Budu tady dělat nějaký kraviny. Jo, tady máme další policejní dodávku. Tady bych ji taky udělal. Tak. Tady máme pár lidů šroutů. Tak, tohle bylo dobrý. Tak, dobrý, jdeme na tu dodávku. Tak jo. S tady. Sakra. S. Tak, náboje do pušky, super. To určitě potřebuju, když nemám pušku. Byli tam to zamčeno, rozbitý. Tak jo. Tak jo. Ještě... Tak jo, není tady ještě nějaký auto? Policejní? Vypadá to, že ne? Nebo? Ne, není. Tak jo. To kontaktujeme GRE a pak už bychom to mohli zakončit.
Tak máme tady další 2 policejní auta. Takže tohle bude poslední věc, co tady udělá. Dobrý, ještě tam. Tak. Nice. Tady rychle. To čumíš. Nice. Co to bylo? Co tady na mě sahá? Nice, ještě jeden. Hop. A kom. No, trochu jsem je tady jako poházel, no. Já mám jako trochu, no. To není žádné jako... Vůbec jsem tady nebyl třeba 2 minuty, než jsem tady to... Ne, vůbec. Tak jo, pozbíráme tady toto. Yes, alkoholové části, to se mi hodí. To se mi hodí. Alkoholové díly. Tak jo, máme tady první auto, policejní. Tak, tady někde a tady, yes, tak co tebe? Yes, pistol, nice. Yes, nice. Yes. Tak. Dobrý. Tak. Alkohol. Tak a máme tady ještě toto auto. Tak to taky otevřeme. Dvě tady zase tady je hodně. To se budu trochu pomládit. Odkud jsi tady stal? Jsi tady byl v té hromádce nebo? Dobrý, zahrajeme si trochu na Far Cry. A to je dobrý míření, to se mi líbí. No, klasický míření, ale to nevadí. A máme tady sprintera. A další, hop, to je dobrý vždycky. Takhle jim dát kopačku a pak ještě to. Do toho. Domlátit. Dobrý, to stihnu. Sice vůbec nevím, kde to je, ale... Dobrý. Děláme si ještě ty paklíče. Tady mohlo už na nějakou dobu stačit.
Co tady čumíš? Padni. Tak. Dobře. Máš plný inventář. Dobrý. Tady to rozeberem. Tak. Mám to. Tak. Tady to ještě poberem. Tak jo, jdeme ještě tam. A to bude konec. Crane here. Report. Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rise. He's hoarding Antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get Antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else. Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that Antizin. Tak jo, pokud se vám video líbilo, tak bych byl rád za like, odběr a v popisku máte důležité věci. Čau.